Dobrý den, dnes budu mluvit o kompenzaci účinníku. Co je účinník, jaké s tím souvisí výkony a tak dále, jsme si procvičili, zopakovali, takže teď bych se vrátila k tomu úplně nejzákladnějšímu, jak spolu souvisí induktivní a kapacitní charakter zátěže, a v čem se zase liší a jakým způsobem tedy velice jednoduše můžeme takzvaně kompenzovat ten jalový výkon. Já tady mám nakreslený fázorový diagram nějakého zařízení, které bude mít induktivní charakter. To znamená, že jeho činný proud je samozřejmě ve fázi s napětím. Celkový proud se spožďuje za napětím, to je induktivní charakter. No a jalový proud, vidíte, a dávno to víte, že je kolmý na proud činný. Takže zpožďuje se za napětím. Když se podíváme na zařízení, které bude mít kapacitní charakter na jeho fázorový diagram, tak tady naopak proud předbíhá před napětím o nějaký fázový posun. Tady si ho můžu označit φ, zrovna tak tady si ho označím φ, to je vlastně fázový posun mezi proudem a napětím. No a zase můžu z celkového proudu vytvořit činnou a jalovou složku. Činnou a jalovou složku proudu. Takže tahle ta jalová složka má kapacitní charakter. Vidíte, že ty dva jalové proudy mají vlastně opačný směr. To znamená, když budeme kompenzovat stroj, který má jalový výkon induktivního charakteru, abychom ho zmenšili, stačí nám zařadit něco, nějaké zařízení, které nám dodá jalový proud kapacitního charakteru. No a s činným a s jalovým proudem souvisí výkony, takže když si nakreslím takto činný výkon, jalový výkon, jejich součtem je výkon zdánlivý, takže tenhle ten jalový výkon má induktivní charakter. Když budu mít kapacitní zařízení, tak jalový výkon bude mít tedy kapacitní charakter a podobně jako jalový kapacitní proud bude předbíhat před tím činným. Takže tady si zase můžu vytvořit výkon zdánlivý. Zde je opět fázový posun vždycky mezi činnou a celkovou, tedy zdánlivou složkou, ať už proudu nebo výkonu. Říkali jsme si, že vlastně každý odběratel elektrické energie podle současné legislativy má povinnost trvale kompenzovat zařízení, nebo trvale provádět kompenzaci zařízení, která mají jiný účinník než 0,95 indukční až 1. No, účinníku 1 asi těžko dosáhneme a ono tam to ani není zas tak žádoucí, protože pak by mohlo dojít třeba k překompenzování, kdybychom to o kousíček přetáhli. Když si tedy nakreslíme stav před kompenzací, takže tady budeme mít činný výkon,
tady budu mít jalový výkon před kompenzací, který tedy označím jako Q1. Takže stav před kompenzací mám popsaný veličinami P, Q1. Teď si sem udělám jejich vektorový součet a ten bude S, tedy. A protože to jsou vektory, tak asi bych tam měla mít fázory, ale my to budeme počítat ve velikostech, takže nás to tolik nebude trápit. Když se podíváte, tak tady je nějaký ten fázový posun fi. Vidíte, že je značně velký, přibližně mám tady nakresleno asi 45 stupňů, což by odpovídalo nějakému běžnému účinníku 0,7, dejme tomu. Tady vlastně ten fi je přibližně 45 stupňů, je to asi 45,5, když si to spočítáte na kalkulačce. Kompenzujeme minimálně na ten účinník 0,95. Spousta průmyslových podniků kompenzuje třeba na účinník 0,98. Ale jak jsem říkala, nikdy se to nekompenzuje až na tu jedničku, protože pak v soustavě zase se k tomu přidávají kapacitní výkony různých dalších zařízení, tak aby nedošlo k překompenzování. Takže když je účinník, a já si ho tedy označím ten fázový posun fi k 0,95, tak bychom si velice lehce spočítali, že úhel, že tento fázový posun, úhel fi k je přibližně 18 stupňů. Takže když já si sem nakreslím tedy ten nový stav, kdy vlastně mezi činným a zdánlivým výkonem bude pouhých 18 stupňů. To je docela rozdíl. Takže tady budu mít S2 po kompenzaci a tady bude ten úhel fi k pouze malý těch 18 stupňů. Takže po kompenzaci budu mít samozřejmě P, to se mi nesmí změnit, to z toho chci dostat. To je ten užitečný, využitelný výkon, který potřebuju. Pak tady bude Q2 a S2 a fázový posun, který mám označený fi k. Tak, mám tu P, mám tu S2, jak dostanu Q2? No, velice jednoduše, doplním jalovou složku, takže tady dostanu jalový výkon Q2. Vidíte, že to je obrovský rozdíl Q1 a Q2. No a jak toho dosáhneme? Jak z Q1 uděláme Q2? Určitě byste mi sami řekli, že se musíme tedy dát něco, co nám ten jalový výkon zmenší tak, aby se vlastně zmenšil fázový posun. Tenhle ten jalový výkon, který dodáme pro zmenšení, se nazývá kompenzační výkon. Jakou má jednotku? No, jako každý jalový výkon, volt, ampéry, reaktanční, často se vyjadřuje právě v kilo volt ampérech reaktančních, nebo taky říkáme vary a kilo vary.
No a teď tedy už si můžeme odvodit vztah pro výpočet toho kompenzačního výkonu, protože to nás bude zajímat. To chceme vlastně počítat. Takže když se podíváme, tak odvození QK, jdeme na to, QK tady z našeho obrázku se rovná Q1 minus Q2. No a teď, když se podíváme do toho našeho obrázku, tak tady máme tady tenhle ten trojúhelník černý s fázovým posunem φ. Z něj můžeme vlastně vyjádřit Q1, což je tady celá tahle ta délka, pomocí goniometrické funkce tangens a činného výkonu P krát tangens φ. Goniometrické funkce znáte, předpokládám. No a pak tady máme druhý trojúhelník, tady tenhle ten modrý po kompenzaci, kde vlastně Q2 je tady tohleto, jenom tahleta délka, takže zase si můžeme vyjádřit Q2 jako P krát tangens φ k. Tak, pojďte tohleto dosadit do toho původního stavu, do toho původního vzorce a dostaneme, že to je tedy P krát tangens φ minus tangens φ k. Takže tohleto je vztah, který používáme pro výpočet kompenzačního jalového výkonu. Vyjde nám samozřejmě ve varech nebo velice často v kilovarech, pokud dosadíme činný výkon v kilowatech. Jak spočítáme funkci tangens z kosínu, tak to umí kalkulačka, takže v tom by neměl být zase tak velký problém. No a nakonec bychom si spočítali jednoduchoučký příkládek. Takže příklad. Máme stroj, který bude mít činný výkon. A já si teď tady vezmu ten příklad, který jsem si pro vás připravila. Takže máme stroj, který má příkon 120 kW. Tak není to nic malinkého, účinník 0,6, napětí samozřejmě je třífázové, napětí zatím v našich výpočtech používat nebudeme, až potom budeme zase počítat kapacitu. Takže chci kompenzovat na účinník 0,95 a jaký k tomu potřebuji kompenzační výkon. Tak, vzoreček jsme si teď odvodili. P krát tangens φ minus tangens φ k. Jediný problém je tedy spočítat si ty tangenty, takže k účinníku 0,6 vychází tangens φ 1,333 a tady je dobré to dělat aspoň na 0,3 místa, abychom to měli co nejpřesnější. K účinníku 0,95 je příslušný tangens 0,329. Dosadíme do vzorečku a když to dosadím v kilowatech, vůbec nic se neděje, takže tady budu mít 1,333 minus 0,329. Spočítám, kalkulačka to hravě zvládne,
a vyjde mi 120,48 kilovolt ampér reaktančních. Takže takhle velice jednoduše si můžeme spočítat kompenzační výkon.